Čus, já jsem Švrejka a dneska je tady další mini taková hororovečka, creepy hra, protože tady máme novou hru, která se jmenuje Unlikely. Nebo ne, že úplně totálně novou hru, ta hra je už asi 2 roky stará a je to tvůrce hry That's Not My Neighbor. Takže rozhodně určitě už teďko víte, že ta hra prostě za to bude stát. Ta hra je o tom, že budeme hrát s tím klaunem, který je momentálně na konci té nightmare zóny, nightmare lokace, tak budeme s tím klaunem hrát takovou divnou hru. No jako rozhodně věřím tomu, že s tím klaunem na 200% dneska jako nevyhraju, jo? Prostě já tu hru prostě na 200% nevyhraju, protože ten klaun má hrozně divný nějaký prostě svoje techtle-mechtle hry a prostě já to nikdy nedám. Já jsem na to celkem jako zvědavej, ta hra by měla být taková jako malinkatá jednohubka v podstatě, nic víc jako extra dlouhýho, takže si myslím, že do nějakých 10 minut bychom to měli mít krásně celý dohraný. Třeba to i dokonce dám, ale spíš bych řekl, že ne. Ale my se na to dneska vrhneme, pokud tohoto videjko bude líbit, budu moc rád, když samozřejmě hodíte like. Samozřejmě lidi jenom chci říct, ta hra je zadarmo, takže případně pokud byste si to chtěli zahrát, tak když tak máte odkaz dole v popisku videjka, pokud na to nezapomenu, anebo si když tak samozřejmě můžete jenom najít na netu a zahrát si to dokonce i v prohlížeči, což je celkem na jednu stranu celkem fajn. Pojďme se ale do toho už rovnou vrhnout, dám tady kliknu start a tady máme našeho krásného klauna. Let's play a game. Ano, jdem si s tebou zahrát hru. Take a card and then roll all three dice. OK, takže jednoduchá pravidla. Máme si sebrat kartu a potom máme si hodit kostkama. Rozumím. OK, jdeme se na to vrhnout. For each hit you get a point. OK. Dobře, získám jako bod, dobře. We will play 5 rounds. Reach at least 10 points to go to the next round. Jasně, takže potřebujeme mít minimálně 10 bodů, abychom mohli jít do dalšího kola. Chápu. OK, zatím jednoduchý pravidla. If you finish a round with more than 10 points, you get one extra reroll. OK, to trošku jako nechápu, proč bych měl dostat další reroll, ale OK. Když budeme mít teda víc jak 10 bodů, tak prostě máme bonus. Dobré, jdeme dál. You can also roll the big die, cože? Big die nebo big dice, že tam je chyba. To get an extra card. Jo, tak to bude ta kostka. No, tam je chybička v tom, nevadí. No, extra kartu si dávat asi jako nebudu, uvidíme. But beware, you only have 66,6% chance of hitting. Dobře. You start with 9 cards, 0 points and 3 rerolls. Jo, takhle. OK, takže máme 9 karet. A 0 pointů. No, dobře, good luck. OK, takže ale já bych řekl, že jednoduchý pravidla, ale uvidíme, jak to jako dál dopadne, jo? Musíme dostat 10 bodů, tak jdem se do toho schválně vrhnout, pojďme kliknout teda na tu kartu. Jo, počkej, ty mi jako chci říct, že potřebujeme 3 tyhle ty kostky mít jako stejně, jo? No, tak to je pěkně podle mě v hajzlu. Dobře, pojďme hodit kostkama. Would you like to reroll the dice? Ty vole, já teď nevím, jako co se stane, když dám ne? Jo, takhle! Aha! Takže my potřebujeme dostat prostě na to, co máme na té kartě, tak potřebujete prostě pointy na tom, co na těch kostkách, jako jo. A podle toho, kolik jich uděláte správně, tak podle toho dostanete bodů. Dobře, máme teda ještě 8 pokusů, tak pojďme se do toho vrhnout dál, jo. Máme tady teda 1, 4 a 6. Pojďme hodit kostkama. 1, 4, hele, 1 a 6 mám, takže můžu mít další 2 body, nechci. OK. Další 2 pointy, takže máme 4, dobrý, už jsem se řekl, že mi zůstane jenom 2, kam, to by bylo pěkně na pěst. Máme 4 body, jsem zatím spokojený, pojďme jenom máte, chci si vzít normálně tu kartu. 4, 3, 1, pojďme hodit kostkama. OK, máme 4, ale to je všechno, mám jenom 1 bod. A já dám, že ne. Nechci, jak jako, že on je happy, že mám jako jenom 1 bod, kámo, nic takový, jo. OK, pojďme dál, dobře, jdeme dál. 5, 5 a 6. Ty vole, nemám nic, kámo, OK, chci reloadnout, pojď. 5, 5, dobře, let's go, nechci reloadnout. Máme 2 body, krása, mám 7 bodů, takže easy peasy. Nevím, k čemu je teda ta kostka, ještě to teďko asi jako zatím zkoušet nebudu, to si necháme lidi, když tak potom až jako na pozdějc, jo. Pojďme na další kartu. 1, 1 a 4. 1, 1 a 5, nechci rerolovat, let's go, mám už lidi 9 bodů, takže krása, stíháme to úplně krásně do dalšího kola. 1, 3 a 6.
Jednička tady není, trojka tu je, ale pětka tu není. Tak já dám reroll, kámo, pojďme dát reroll. Jednička a šestka, ok, let's go, to beru, nechci rerollovat, takže mám dva body a už máme přes 11 bodů, nebo máme 11 bodů, chápem se. Ještě mám teda tři karty, tak víte vy co, co se stane, kdybych dal, dobré, ještě to dávat nebudu, ještě to dávat nebudu. Jednička, dvojka, šestka, co tam bude dál? Dvojka, no tak, tak to jako ne, no nechci rerollovat, tak aspoň jeden point, takže mám 12 bodů teďko momentálně, pojďme na další kartu. Dvojka, trojka, dvojka. Ok, trojka tam je, takže nechci. Dobré, to bychom teda měli, máme další jeden point a poslední karta bude dvojka, trojka a šestka. Dobře, trojka a trojka. Dobře, ale já jsem rád, že mám v podstatě teda jako 14 bodů, protože to je fakt pecka. A máme tady teda další kolo. But this time with fewer méně karet? Tak jste se zbláznili! To nedám. To bude, kámo, hodně těžký, bych řekl. A mám jeden extra reroll, takže mám teďko dva rerolly, no tak to jsme pěkně v hajzlu, kámo, už to pevím, že chcípru. Dobré, jdem se to vrnout. Dobré, pětka, jednička, šestka. OK, nemám tady ani jednu. To si děláš srandu, kámo. To ne, kámo, dobře, nebudu rerollovat, necháme si to když tak na pozic, kdyby náhodou, jo? Skvělý, už je happy, že máme 0 pointů, kámo, p nádhera. Dvojka, čtyřka, pětka. Skválně? Kámo, to si jak ze mě srandu. Předtím to bylo tak easy a teďko ani jednou, prostě, a ani jednou. On už je happy, ty vole, to nedám. Dobře, jednička, trojka, pětka, prosím. Dobře, mám aspoň tu trojku. Aspoň tu trojku, kámo, takže jeden point, ale potřebuji 10. To nedám, ani za boha. Jednička, jednička, dvojka. Ty vole, mám dvojku jenom. OK, pojď mi dát reroll. Kámo, ani teď ne. Ty vole, hej, to nedám. To nedáme lidi ani za boha. Dobře, pojďme zkusit teď tu speciální kostku. Roll this da, co? Kde je ta chyba, že tam je roll this, tu tvojí smrt? Fajn, pojďme to dneska vyzkoušet, co se jo, dobrý, jednu kartu jsem dostal navíc, takže já v podstatě jako můžu získat jako jednu kartu navíc, no. Trojka, pětka a pětka. Kámo, ani jedno, to si děláš srandu ze mě, ne? Hej, ale jak tohle to má teda člověk dávat, kámo, to já fakt jako totálně jako nechápu. 6, 5 a 2. To už ale není normální, kámo. On prostě ten, clown to má rignutý, kámo, na 200% to má nějak rignutý. A prostě on nás chce zabít. Co k tomu mám jako víc jako jinýho říct? On nás chce prostě zabít. Tohle, dobře, mám tam jeden bod aspoň, tyhle, aspoň jeden bod, takže máme teďko 4 body, wow. Kdo nedá, mám poslední dvě karty, můžu hodit zase kostkou? Minus jedna, ty vole. Minus jeden bod, tak jste se zbláznili, ty vole, tohoto není normální už, tak pojďme dál. OK, ta aspoň ta pětka. No, je, tak jsem lidi v hajzlu, no. A já tak na to koukám, tak asi nejspíš každý kolo můžu hodit tohletou kostkou a můžeme získat jakoby tu kartu navíc, což na jednu stranu je celkem fajn, jo, že aspoň jako každý to kolo můžeme s tou kostkou hodit, jo. Jinak jednička a šestka, dobré, dva body, kámo. Tu já ještě možná vyhraju. Ne, sranda, nevyhraju, já to vím. Nevyhraju vůbec. Dobré, pojďme hodit tohletou kostkou zase o jednu kartu navíc. Let's go, parádička. To už se mi začíná trošku líbit, jako trošku začínáme vyhrávat. Ty kráso, pětky samý. No tak to je pek ničemu, pojď má reroll jeden. No tak to je pek ničemu, kámo. Já se to vykašlu, pojďme hele další kostka. Ježiš, já jsem zapomněl tou kostkou hodit. Kámo, dobře, aspoň dva pointy, ale prostě on vyhrál. To je hodně creepy. Oh no, to bylo hodně creepy, ty kráso, jak nás tam instantně chtěl zabít, ty kráso, to bylo hodně zajímavý. Hele, jak jsem říkal, je to taková jednoduchá flashovka, pokud byste si tuto hru chtěli zahrát, tak když tak si lidi můžete kouknout do komentářů, nebo do popisku videjka, na Fera tu hru tam někde najdete, já na to snad nezapomenu, doufám v to. Zkuste schválně toho klamna porazit, vidíte sami, že mně to nešlo, je to opravdu hodně o náhodě, co vám tam prostě na Fera padne, takže jo, držím vám palce, napište mi když tak jdou do komentářů, jestli jste klamna porazili a no, jak to říct, já už pokouším svoje štěstí nebudu, protože věřím tomu, že já prostě to štěstí mít nebudu. Takže se uvidíme když tak někdy příště a zatím se mějte. Čus.